Tak Radosku, jak jsi spokojený s dnešním vyšlapem? No, z prechodu Suchovských republikánů se účastním už snad pátým rokem, nebo co to je. A letos jsem si poprvé vzal mundur, toto je po pradědovi, co jsem našel u babičky ve skříni. Toto je moje, toto je skoro po pradědovi, toto je určitě po pradědovi, možná prapradědovi ty boty. A protože už minule dávali najevo, že Šoha je, chodíte každý rok a furt jste oblečení jak civilisti, tak jsme se letos oblékli. A partia, tam, partia. Partia, co? A kolik vás dojelo v rady? No, 20? Víc. Dostal jsem zemka Veselany a Strážničany, což jsou plebejci, že, kteří normálně neuznávají hornánský folklor, nebo vůbec co se tady děje, ale to přijeli házenkáři, kteří jako obecně nerozumí folkloru, takhle to se podívali, že jako, co teda to je, a říkali, čistý zážitek to hodnotili. A ti bylo opravdu, ty furt piješ to pivo Plze. To je furt ta voda z té studánky, co jsem tam natočil u Kadůbku. No to bych teda, já to musím zkusit. Takže, děkuju. Daj si tam to. Dám si, děkuju.